Dobrá, zlen ten zločinu. Už to míříme. Oho, bla bla bla, moje práci bylo. A jak přesně, zkrátka hlídáte tu místnost na důkazy? No, zkrátka musím zajistit, abych se na té kameře, jako nad monitoru té kamery nic nepohnulo. Ta místnost je tak, jakoby, nemůžu říct nehybná, no a tak dejme tomu, že tam dokonce umírá i čas. Já jsem jenom, jakože, nějaký, jakože, dohlížitel, který dává bacha na ty záznamy. No. Jo, jakože, zkrátka, když ta nahrávka, jako když ta videokazeta, na níž se zaznamenává ten záznam z té kamery skončí, tak prostě ji přemaže. No a pokud se nestane nic neobvyklého, tak páska je po 6 hodinách smazána, nebo přehrána. Pokaždé, když tu pásku přemazávám, mám pocit, jako kdybych přemazával součást svého života, nebo spíš jako mazal část svého života. Jako tenhle chlapík má fakt jako smysl pro dramatičnost, ale tomu rozhodně nepřidá. Takže vy vlastně fyzicky nevstupujete do té místnosti na důkazy? To spíš asi byla myšlenka než dotaz. No, takže říkali, že bych měl tam chodit třikrát za den, ale to není můj styl. Ale ten den jste obcházel, ne? To si neslyšel ani slovo z toho, co jsem řekl, partner. Řekl jsem, že to není můj styl. Obávám se, že tomu nerozumím. Žádný desperádo, kterého znám, by nenechal pravidla vstoupit do jeho cesty. A žádný desperádo, kterého znám, se nepřidal k policii. Takže důstojníku Marshle v ten den zločinu... jenom mezi námi. Nevkročil ani s jedinou nohou. Nezanechal jsem v té místnosti na důkazy ani jedinou stopu. Ve skřínce oběti byla zastrčena gumová rukavice. Víte o tom něco? Sorry, partner. Nevím. V té kryptě už jsem týdny nebyl. Jak se tomuhle borci podařilo vyhýbat vyhazovu? To má pravdu, Phoenix. Krom toho, ta místnost je chráněna dvěma... Konec konců, ta místnost je chráněna dvouma těma sekuritníma systémama. Býval jste detektivem, takže jste v minulosti měl také nějaké důkazy v té místnosti, je to tak? Samozřejmě. Tehdy moje skřínka byla zlatým dolem důkazů. A i tak nevíte o těch otiscích, o mechanismu na otisky prstů? Sorry, partner. Já moc nejsem dobrý s mašinami. Dokonce nevím ani, jak funguje kolo. Nebo nedokázal bych vám vysvětlit, jak funguje kolo. No to není moc... No tak mašina to je... Ale ne elektrická, ale... To je docela... neuvěřitelné. Jo, senzor na madle té skřínky nemůže být normálně viděn. No a jakože je velice známým faktem, že někteří detektivové jako nedbají na přítomnost ostatních, to jsem moc nepobral. Když už o tom tak mluvíme, detektiv Gumshoot řekl také něco takového, když už o tom tak mluví. Ať tak či tak, nezdá se, že tato věc by byla relevantní k tomu zločinu. Můžete nám říct, co jste dělal, když se ten zločin odehrál? Pokud si dobře vzpomínám, byl jsem v salonu naproti straně uli. Co jste na takovém místě dělal? Jedl jsem špagety. Ty
jsem měl včera k obědu. Dokonce ani steakvy od Angel nemůžou přebít ty jeho těstoviny zkrátka. Chcete nám snad říct, že jste opustil své policejní povinnosti, abyste si sjedl nějaké nudle? A je. Soudce sleduje babicu, protože babica těstovinám zásadně říká nudle. Především špagetám. Ne všichni desperádové jedí taco. Partner. Taco to je nějaký mexický jídlo. Jen tak, jste věděli. To, jak jsem to nemyslel, doufám, že toto vás alespoň naučí, toto pro vás bude alespoň poučením. To je divné. Tohle je to místo, kde obvykle Edgeworth říká... Nechtěl jste snad letos povýšit? Jsem jenom nevinný cestovatel. Mím, jakože už nám došli náboje důstojníku Marshle. Přesně tak, partner. Nebo jak byste to řekli vy, důkazy. Pokud mě plánujete nějak, jakoby... přišpendlit dokonce k tomuhle případu, raději byste už měli tasit. Jinak, jenom zkrátka ztrácíte můj drahocený čas. Můj železný os už čeká, aby mě odvezl zpátky na západ, směrem k západu slunce. Jedna věc se zdá být jasná. Ačkoliv je jako nezodpovědný, nebo přesně řečeno, že se choval nezodpovědně při strážení té místnosti na důkazy, svědek zdá se neviděl nic. Texasan nebere rozkazy, nepřijímá rozkazy od nikoho. Všichni to ví. Zdá se, že vaši nadřízení ne. Dobrá, musím... Mám v rukávu svůj triumf, takže bych se ještě, jako bych měl být ještě hrát v klidu. Předtím, než ji však použiji, raději bych měl něco jako, už bych měl něco trošku jako začít něco. Víte co? Tak jo. Už bych měl začít jako pomaličku. Zkrátka, že bych se měl dostat do hry, takhle. Dobře, ale jak bych se měl dostat do hry? No leda, že bych ho spojil s tím SL9 incidentem, že jo? Že, protože tam je Marshall, že jo? Se pojáme znovu. Neil Marshall, oběť. A on tam taky vyšetřoval někde. Jake Marshall. A Bruce Goodman je mrtvej. Takže můžu říct... Že, a spojit ho s tím. No, aha... Tady to předložím. Nope. Naha, blablabla, ano, jasně, špatně. Ne, bohužel musím vás penalizovat, pane Rajty. Dobře, tak hádám, že asi tohle bude ten můj triumf. Jo, Marshallovi otisky prstů, jasně, na to jsem úplně zapomněl. Důstojníku Marshle, nepřipadá vám tohle divné? Chci říct, že jste byl předvolán, abyste takhle svědčil? Jako nepřipadá vám divné, že máte svědčit, když jste v podstatě nic neviděl, tak je to myšlený. Konec konců, v té místnosti v čas zločinu jste nebyl na své strážnici. A i tak jste mě sem přitáhli. Vysvětli to, partner. Je to docela jednoduché. Na místě činu jste zanechal docela hodně velkou stopu. Nebo abych byl přesný, otisk ruky. Poslouchej velice dobře, partner. Jak jsem řekl, starám se o tu kryptu. Jo, jako respektuji, čímž chci říct, že projdu zhruba jednou za měsíc. Je docela přirozené, že mé otisky prstů tam budou.
Objection. Ale ne na, přesně na krvavé stopě. Kéž by to tak bylo, důstojníku. Ale víte, vaše otisky prstů byly pokryty krví. Svědku, co to má znamenat? Vaše krvavé otisky prstů byly na místě činu? Krev byla smazána, nicméně... Luminolní testovací fluidum... To se jasně odhalilo. No, důstojníku Marshle. Zdá se mi... že v téhle místnosti není ani jediná osoba, která by měla svoji hlavu nasazenou na ramenách. Hádám, že proto máte vysvětlení, důstojníku Marshle. Po těch krvavých nebo skrvavených otiscích prstů. Může dobrá, můžete začít své svědectví o těch otiscích prstů, které byly nalezeny na místě činu. Ano. Bloodstained fingerprints. Jak jsem řekl, je celá přirozené, že mé otisky prstů budou v té místnosti na důkazy. A jeden z nich se zkrátka náhodou dostal na stejné místo, jako ten skrvavený otisk ruky. Vrah se prostě náhodou dotkl mé skříňky, kde byly mé otisky prstů. Takže ten krvavý otisk a mé otisky prstů jsou zcela jasně jako spolu nesouvisí. A nevíte snad, že vrah měl nasazené rukavice. A jak to kurva víš? Jak to sakra ví, borec? Vidíte, nemám s tím co dočinění. A jak to asi ten borec ví, že měl nasazené rukavice náš vrah? Marshle právě osral sám sebe, gratuluju ti. Vysvětlení svědka se zdá být jako celkem srozumitelné. Ačkoliv je tady trochu místo pro pochybnosti, trošičku, jo. Život by bez pochyb nebyl zábavný, partner. Oba může začít křižový výslech. Tenhle chlapík něco skrývá, já cítím to. Je tě mojí šanci to dokázat. No tak jako skrývá. Marshle. Takže rovnou to presnu. Ne, ještě ne. Jo, nevěděli jste snad, že vrah měl nasazené rukavice? A jak to víš, borče? A jak to víte? Možná jsem samotář, ale pořád dělám svoji práci. Jo, jakože čtu nějaký ty zprávy. Na místě činu byla nalezena krvavá stopa a myslí se, že byla zanechána vrahem. To je pravda. Byla nalezena na skřínce detektiva Gumshoe. A nicméně na tom madle nebyly nalezeny žádné otisky prstů. Jo, ano, mám pocit, že jsme to taky zkoušeli. Takže to by znamenalo, že vrah měl nasazené rukavice a prostě se náhodou stalo, že otisk jeho ruky sedí přesně na otisku prstu důstojníka Marshla. To je jediné logické vysvětlení. Jo, z toho nemůžu nemůžu mu dovolit se z toho dostat, musím něco najít. Něco rozhodujícího, co by spojilo důstojníka Marshla s tímto zločinem. Ne, sakra, to jsem nechtěl. Ne, já jsem to udělal znovu, to stejný, já jsem úplně... Jirko. Výborně, takže co by ho to... Je to jasný, že to je tohle, že jo? Protože tohle je tak vágní, že to prostě nemůže být. Tohle ještě nemá co dočinit s tím případem. Tohle nic.
Dobře, mohlo by se říct, proč se teda obtěžoval s tím, že to utíral? Já zkusím presnout všechny ty ostatní jeho tvrzení. Tak jo. Byla to náhoda. Náhoda, jako šance toho, že by se skutečně stalo, jsou milion ku jedné. Jo, jakože prostě, že je to tvrzení proti tvrzení, šance, že se to nestane, jsou milion ku jedné. Ujasni si to, pane. Se za to nedostane žádnou odměnu, když ne. Jo, s tím otiskem prstu za to nedostaneš odměnu. Chceš vědět proč? Protože jsou kompletně... Jo... To nezačalo od začátku, pardon. Protože... Jak jste to říkal... Takže respektujete tu místnost, takže jednou za měsíc tam chodíte? Ano, přesně tak. Jo, a ještě jedna věc. Ta skřínka je moje. Cože? Co ti myslíte? Chci říct to, jako říkám, myslím tím to, co jsem řekl. Tu skřínku jsem používal, když jsem byl detektiv. A tu skřínku stále používám. Všechno, co však už je uvnitř, jsou jenom zničené sny. Aha. Bylo by divné, kdyby ty moje otisky prstů nebyly na té skřínce. Zdá se, že jako data o jeho otisku prstů nikdy nebyly změněny. Proč by taky byly? Musel ten zámek používat bez toho, aniž by to věděl. Aha. Už začínáš dostávat ten obrázek, partner? Obrázek? Tahle stopa krvi. Krve v poušti. Je jenom jídlo nebo potrava pro bastards, to nevím, co je. Teda bazards, to nevím, co to může být. Existuje pouze jediná realita, a to je tohle. Jako bezpečnostní nahrávka. Takže do té doby, dokud mé stopy nejsou tady, nemůžeš tvrdit opak. Tohle nikam nevede, pane Wrighte. Prosím. Významně promyslete, kam vás tento křížový výslech vede. Ano, vaše ctihodnosti. Tak, a teď můžete pokračovat se svým svědectvím, důstojníku Marshle. Takže, smůla, že na tom videu nejsou, že, kámo? Co ti myslíte? Chceš mě spojit s tímhle případem, je to tak, partner? Pokud jo, to video je jediný přímý důkaz, který máš. Ale to video je takřka bezcenné, je plné jako prázdných míst. Prázdných míst, no tak když je tam Blue Badger. Místa, které nemůžete vidět. No, které není vidět. Kamera se neustále hýbe zprava doleva, není vidět podlaha. Pokud někdo zná, jak se ta kamera pohybuje, mohl opustit místnost bez toho, aniž by na té nahrávce byl zachycen. Ha? Na to nemáme čas na vaše spekulace, pane Wrighte. No, pane Wrighte, pokud nám můžete ukázat důkaz, že to místo obsahuje
Přítomnost pana Marshalla, ukažte ho teď. Ježiš, já to nemůžu posouvat. No tak hledá, no jasně, protože že jo, tam je ten kus hadru, co tam čouhá z toho jeho, z toho. Že jo, je to tak, protože na to, zrovna to je ten jeho ten, ne? Já to jsem nemyslel, já jsem myslel spíš, možná tady to bude ukázaný? Tohle je ta jeho skřínka, protože tohle je Gamshua. A tohle je ta jeho skřínka, kde se našla další krev. A kde taky, že z toho čouhá ten a jediný, kdo to mohl otevřít, je on. Takže... Nuže dobrá. Dovolte mi, abych poukázal na vaši chybu, důstojníku Marshalle. Dávej si pozor, pane Wrighte, nebo... Můžeš být ty, kdo udělá tu chybu. No tak pojďme se podívat ještě jednou na to video. Ukažte nám ten inkriminující důkaz, že svědek, jako inkriminující důkaz svědka důstojníka Jakea Marshalla. No tak to je jasný, to je ten... hadr, co tam nakonec čouhá. Teď, vidíte? Já si myslím, že to je ten kabát. Co měl na sobě. Takže to byl Marshall, no. Přesměrujme naši pozornost zpátky na tu kameru. Což je chyba, na kterou hádám brzy... Jo, jako... Což je chyba, na níž hádám... Jen tak nezapomenete, důstojníku Marshalle. Ha? Dny v Texasu jsou krátké. Stejně tak naše trpělivost. Mohl bys to sesumarizovat tak, abys to řekl v 8 slovech nebo ještě méně? Nože dobrá. Zcela jasně můžete být vidět na tomto videu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, přesně tak. Přesně 8 slov, to nebylo špatné, partner. Klíč leží v konkrétní skřínce, která je vidět na tomto videu. Vidíte tu skřínku, která z níž čouhá ta bílá látka? To je skřínka našeho svědka. No a pojďme si vrátit trošičku to video. Když ho vrátíme, tak tam nebude. Teď tam není. Oh, ta látka tam není. Co to znamená, důstojníku Marshalle? Kdy se stal ten zločin? Ta bílá látka tam nebyla. A potom se najednou objevila. Existuje proto jediné vysvětlení. Důstojníku Marshalle, byl jste v té místnosti na důkazy v chvíli zločinu. A co víc, otevřel jste svůj skříňku, když se ta kamera otočila na druhou stranu. Zdá se, tak zastavte své koně, sorry partner. Ale máte špatného chlapíka. Ho. No a co, pokud moje skřínka byla otevřena? To neznamená, že jsem já ten, kdo ji otevřel. Marshalle, ty jsi idiot. Vrah potřeboval něco skrýt a tak otevřel moji skřínku, tak otevřel skřínku a narval to tam. Není mojí chybou, že otevřel zrovna tu moji. Ale teď je to na otisky prstů. Proč se na mě všichni dívají, jako kdybych byl, že jo, wanted man, no, tak jako hledaný muž. Tenhle chlapík, zkrátka toho blbého nehraje. On skutečně nemá tušení.
Nerad vám kazím tady tu vaši věc, ale vy jste ta jediná věc, která vy jste ta jediná osoba, která dokáže otevřít tu konkrétní skřínku. No ano? Blafuješ. Říkáš, že jsem otevřel tu skřínku, dokaž to. No protože... to používá ty otisky prstů. Nic jiného jako nevidím, jak jinak bych to mohl dokázat jako. Senzor na otisky prstů? Vždyť jsme o tom mluvili, Marshall. Už jsme o tom dříve mluvili. Zámky mohou být otevřené pouze těmi detektivy, kteří je vlastní. Co to je za bláboli? No, detektiv Gumshoe něco takového zmiňoval. A tak či tak, ty zámky nejsou tak úplně jako jasně čitelné. Někteří lidé jako v jednotce, nebo přesně řečeno, někteří zaměstnanci dokonce o těch zámcích na otisky prstů ani neví. Dokonce i Gumshoe o nich ví. Takže šerife, co na to řeknete v 8 slovech nebo méně? Mám pro tebe jenom jediné slovo, partner. No! Tyjo, mě se... se to sakra bylo. To nebylo schválně. Pořádek, pořádek, pořádek. Svědku, vysvětlete to. Pokud je tohle vtip, tak je to ten nejhorší vtip, který jsem kdy slyšel. Mohu vás ubezpečit, že toto není vtip, důstojníku Marshalle. Tak a prosím, teď nám řekněte, co jste dělal v té místnosti na důkazy ve chvíli zločinu. Olé, prosím, odpovězte. Ty olše, normálně soudce se rozjel. Co to je teď jako že kovboj? Ne kovboj, bullfighter, že jo, to je jako... já nevím, bojovník z bíky se asi z toreador. To je v pořádku, důstojníku Marshalle. Věřím, že můžeme přijít na to, že na zbytek už přijdeme sami. Ano? Podívejme se na... jako na mapku té místnosti. Není místo, kde by se oběť, nebo kde není místo v té místnosti, kde by se mohl někdo schovat. No, možno, no asi ne. I tak důstojník Meekins neviděl důstojníka Marshalla. Pokud ano, tak kde byl svědek? Zdá se, že pan Wright má odpověď. Goodman to byl, nebo teda, jakoby Goodman. Přesně tak, existuje jediné vysvětlení. Nože, tak pojďme si ho poslechnout. Kde byl důstojník Marshall? Byl oběť, to znamená... Goodman. Důstojník Marshall stál přímo tady. Tady, ale to je... to je, kde stála oběť, detektiv Goodman. Ne. Goodman nebyl Goodman. Přesně. Pokud ten muž nebyl detektiv Goodman. Věřím, že oběť na tomto videu je důstojník Marshall. Byl jste to vy, převlečený za detektiva Goodmana. Ale to je šílené, důstojník Meekins viděl detektiva na místě činu, ale nikdy ho neviděl. A jakmile uviděl tu muž, jakmile uviděl tvář toho muže, byl si jistý. Ale on si nebyl jistý, protože ho nikdy neviděl. A rád bych poukázal, že důstojník Meekins neznal detektiva Goodmana. Také nám řekl, o reakci toho muže, když jej konfrontoval. Když jsem vstoupil do té místnosti na důkazy, požádal jsem ho, aby mi ukázal svoji kartu. Sir, pane. Ano. A jak detektiv Goodman reagoval? Najednou na mě vytáhl nůž.